A je to tady, dámy a panové, kurz datové analýzy se dostal do svého finiše, do svého závěru. Myslím si, že z Pandas jsme toho prošli opravdu hodně, hodně, hodně. Když se na to podíváte, tak opravdu jsme udělali spoustu práce. Doufám, že vám to přineslo něco zajímavého, třeba nějaký pohled na data, pohled na to, že jestli by zrovna vás datová analýza bavila a třeba pozice datového analytika, jestli by byla pro vás. Když se podíváte, hráli jsme si s množstvím dat od vizualizace, přes Jamese Bonda, Harryho Pottera, uživatele, zaměstnanci, filmy na Netflixu a tak dále a tak dále. Bylo toho opravdu hodně, takže doufám, že se vám kurz slíbil, děkuji, že jste ho shlédli a budu rád, pokud mi do komentáře dáte vědět, jestli se vám kurz skutečně líbil a jestli vám něco přinesl. A jak už to tak bývá, jako v každém oboru, jako v každém kurzu, můžete se pochopitelně v této problematice, pokud vás to chytlo a baví vás to vzdělávat pořád dál a dál a dál a dál, protože vzdělání, jak víme, nikdy nekončí. Tak jo, mějte se krásně a určitě se uvidíme u nějakého dalšího zajímavého kurzu.